Vai, pivo, picho. Tady máme po službě, vole. Dresy s číslem 75 a 80. My jsme hlupí strojáři, víš jak? V hranicách byli. Ten tu točí chujoviny, ten tu zas nevidí na fotbal. Se říkest, zapalí životy, FCB, FCB, Baníček. Bytku, paragáji jsou vždycky tvrdí. Můžete nějaké ty chváty, ne, kurva, partijo? Rype vytáhne pada, vole. Vedeme 1-0.
jdem tam do klíčov. Tam letěli, no. Šel tam? Jo. Všichni ho žrali nebo co, kurva. To byl slalom, pičo. Pičo. Marek, pičo. Do vínka je ti jasné. Pičo, čura.
tělo, to jestli do prdele, vole, ne? Vyprodáme, vole. Kolik nám podí lidi do jídelny a ne na fotbal, vole. Konfety, ne? Co bude do příštího roka, vole. To šetříš na 2-2, jo? Všichni si třisněte, ne? Jeden máte malou.